Dobrý den, dámy a pánové, rád bych vás pozval na přednášku Kyberbezpečnost v reálném životě, která je o tom, s jakými problémy se setkávají naši kolegové, naši uživatelé a naše ICT oddělení právě v reálném životě. Tuto přednášku můžete vidět v rámci EDEXPA v Praze, která se koná 22. března, a můžete ji sledovat i online.